Vítám vás u hranického zpravodajství. Pěkný den. Po dlouhých 8 letech vyhlásilo město opět amnestii pro neplatiče nájemného. Rozhodli o tom zastupitelé na svém posledním zasedání. Městští zastupitelé na své schůzi schválili prominutí poplatků z prodlení a úroků z prodlení lidem, kteří dluží městu na nájemném, službách a bezdůvodném obohacení. Celková dlužná částka je v letošním roce historicky nejvyšší. V letošním roce je tato částka 7,5 milionu. Rozhodli jsme se na základě toho, že i v minulých letech byla tato takzvaná amnestie vyhlášena a asi z částky 5,5 milionu se nám vrátilo v každém roce milion korun. Proběhla amnestie v roce 2003 a 2004. Pokud dlužník uhradí částku, která se skládá z nájemného, poplatku za služby a bezdůvodného obohacení, v termínu od 1. listopadu letošního roku do 30. dubna roku příštího, nebude muset poplatky z prodlení a úroky z prodlení platit. Včas informovat občany o povodňovém nebezpečí teď pomůže varovný a hlásný protipovodňový systém, do kterého se zapojilo 23 obcí Hranicka. V zasedací místnosti Hranického zámku se na závěrečném jednání ohledně projektu společného varovného a hlásného protipovodňového systému, jehož realizace byla v těchto dnech úspěšně ukončena, sešlo 23 starostů z Hranic a okolních obcí. Ten protipovodňový systém jsme začali zavádět po bleskové povodni v roce 2010, kdy jsme se právě sešli s hlavou svěšenou a přemýšleli jsme, jak to udělat, abychom mohli obyvatele včas a dobře informovat. Starostové tenkrát požadovali instalování měřících bodů na kritických profilech vodních toků. Díky nim by bylo možné s maximálním možným předstihem varovat obyvatelstvo před blížící se velkou vodou a zabránit tak materiálním škodám a ztrátám na lidských životech. Měli jsme štěstí a ten projekt, který jsme společně dělali, jsme dobře zpracovali, získali dotaci a mohli jsme se do toho pustit. 3 roky nám trvalo, než jsme udělali tečku za tímto projektem, ten je právě dnešní den. A tak, jak jsem jim říkal, starostkám a starostům bude nejlepší, když to nebude muset používat. Ale víme, že voda a požár a další jiné věci si nedají pokoj, ale uvidím. Varovný a hlásný protipovodňový systém byl v Hranicích a okolních obcích spuštěný 26. října. Stejně jako každým rokem, taky letos bude udělena cena města. Tentokrát ji převezmou osobnost a kolektiv působící v oblasti kultury a společenského dění. Cena města je prestižní ocenění, které se uděluje v Hranicích již 9 let od roku 2005. Získávají významní rodáci nebo lidé působící v Hranicích, kteří se k Hranicím hlásí a mají za sebou určitý kus odvedené práce. Mohou to získat i organizace, například v minulosti získala cenu města již Základní umělecká škola v Hranicích. Anketa o cenu města Hranice byla vyhlášena i letos. 2 navržené nominace, které rada doporučila ke schválení, zastupitelstvo odsouhlasilo. Letos získali cenu města vlastně 2. Jednak pan Gustav Opustil, scénarista, který pochází z Hranic a k Hranicím se vždycky hlásil a jezdí sem občas jednak na návštěvy, jednak tady byl i na akcích, kde vlastně měl besedu a jednal i s vedením města a zapsal se do Zlaté knihy města. Druhý oceněný je divadelní soubor Tyl a je to při příležitosti 150 let divadelní činnosti v Drahotuších. Slavnostní předání ceny města za rok 2013 Gustavu Opustilovi a divadelnímu souboru Tyl Drahotuše proběhne ve středu 30. října v 16 hodin na městském úřadě. Nová vozovka, chodník a upravená zeleň. Tak vypadá zrekonstruovaný první úsek ulice Skalní. Na opravu zbývající části si budou muset její obyvatelé počkat do příštího roku. V polovině října byla ukončena první etapa dlouho očekávané rekonstrukce ulice Skalní. Práce na ní byly zahájeny v měsíci červenci. V podstatě se dá říct, že celá ta rekonstrukce komunikace probíhá v souladu s harmonogramem, který jsme měli nastavený ve výběrovém řízení a který vlastně stavební firma i předložila a zavázala se k jeho plnění.
O opravu usilovalo město již delší dobu. V této frekventované ulici byla nejen vozovka ve velmi špatném stavu, ale chyběl v ní hlavně tolik potřebný chodník. Je to stavba, která se připravovala, řekla bych, snad 10 let a nejdůležitější je opravdu zvýšení bezpečnosti na téhle komunikaci. Je tam vybudován chodník, který tam v minulosti nebyl a samozřejmě se upraví i ty směrové a výškové poměry na komunikaci. Mělo by být zlepšeno i odvodnění komunikací, tak aby nedocházelo k odtoku dešťových vod na přilehlé nemovitosti. Dokončená je rekonstrukce poloviny ulice Skalní. Oprava její zbývající části až po sídliště na ulici Jižní je plánovaná na příští rok. Samozřejmě v závislosti na klimatických podmínkách se předpokládá zahájení stavebních prací na jaře příštího roku s tím, že samozřejmě zůstává nám ta druhá zhruba stejná část, to znamená zase polovina těch stavebních prací, takže předpoklad dokončení je na konci prázdnin příštího roku. Stejně jako rekonstrukce prvního úseku ulice Skalní, tak i úseku druhého by měla přijít město na 15 milionů korun. Od října vstoupila v platnost další novela živnostenského zákona. Na Hranicku se týká 1500 až 2000 podnikatelů, kteří prodávají nebo distribuují alkohol. Od 17. října vstoupila v platnost novela živnostenského zákona, která rozšiřuje současnou koncesovanou živnost výroba a úprava kvasného lihu a lihoviny o prodej. Všichni podnikatelé, kteří mají velkou obchodní nebo malou obchodní činnost s tímto sortimentem, týká se to i hostinské činnosti, jsou povinni do 6 měsíců přijít na živnostenský úřad a požádat si o rozšíření nebo o transformaci této živnosti. Podnikatel se tak musí dostavit na živnostenský úřad s občanským průkazem, kde s ním bude na místě vyplněna elektronická žádost. Úřad poté vydá rozhodnutí o tom, zda splňuje podmínky, které ukládá zákon, což je momentálně pouze bezúhonnost. V současné době vlastně provádíme mapování těchto podnikatelů a zřejmě se bude jednat, počítáme tak 1500 až 2000 podnikatelů, kteří distribuují nebo prodávají konečným spotřebitelům alkohol. Novela živnostenského zákona, která minulý měsíc vstoupila v platnost, by tak měla zabránit prodeji a distribuci závadného alkoholu. Na tradiční podzimní výlov v rybníku Kuchyňka zavítali o víkendu stovky návštěvníků. Lidé tam mohli při práci nejen sledovat rybáře, ale také ochutnat řadu rybích specialit. Dneska probíhá výlov v rybníku Kuchyňka. Slovené ryby budou vysazeny do rybářských revírů a něco bude zakomodováno jako násada pro příští rok. Ve srovnání s loňským rokem byl co do počtu ryb ten letošní výlov v rybníku Kuchyňka úspěšnější. Oproti loňskému roku máme letos větší výtěžnost. Můžu předpokládat, že na tomto dvouhektarovém rybníku slovíme nějaké 4 až 5 tun ryb. V sítích rybářů skončilo přes 4 tuny kaprů, 300 kg amuru a 150 kg lína. Aby se vychovalo takové množství ryb, je potřeba se o ně od jara dobře starat. Na jaře musíme nakoupit násadu od soukromých subjektů, poté se staráme o rybochovné zařízení a krmíme. A můžu prohlásit, že skrmíme nějakých 100 metráků obilí, čili 10 tun obilí, za celý rok, aby jsme vychovali tu rybu, kterou nakoupíme, má 37 deka v průměru a aby měla přes kilo na podzim. Na své si tak o víkendu přišli nejen rybáři, ale i milovníci ryb. Ti si mohli úlovky na místě nejen zakoupit, ale u stánku si na nich také pochutnat. Než se rozloučíme, máme tady pro vás dvě pozvánky na výstavy. Ta první je do výstavní síně Hranické synagogy na obrazy Ivo Sumce. Slavnostní vernisáží byla zahájena výstava Ivo Sumce, který působí jako odborný asistent ateliéru malby na Fakultě umění Ostravské univerzity. Za sebou má již desítky výstav po celé republice. V Hranicích ve výstavní síni synagogy se představuje podruhé. Tentokrát prezentuje obrazy, na kterých zachycuje zejména chléb a psy. A vlastně vychází to z takového vlastně osobních prožitku s mými psy, kteří jsou vlastně jako takový jako důležitý členy domácnosti, jak řekl, a vlastně ten chleba je pro nich takový pamlsek, takže
vlastně jsem nahradil ten, vytvořil jsem vlastně takovou jakoby přesmičku toho známého rčení chleba hry, a tady jsem vlastně nahradil ty hry tím chlebem, který vlastně se stává vlastně pro ty psy takovou hrou. Obrazy, které rodák z Valašského Meziříčí na této výstavě prezentuje, maloval jinak než klasickou štětcovou technikou, a to stříkáním barvy, dále jejím nanášením mokrou látkou a také za použití různě velkých válečků. Každý ten obraz vlastně je důsledkem nějakého zážitku, prožitku, příběhu. Takže nejsou to vlastně věci, které bych si vymýšlel, ale jsou to věci, které jsem nějakým způsobem spatřil a prožil. Pokud vás obrazy zaujaly, výstavu si můžete do synagogy přijít prohlédnout až do začátku příštího roku. Ta druhá je na výstavu interaktivních fyzikálních hraček Vítězslava Prokopa. Některé z jeho modelů na první pohled popírají fyzikální zákony a návštěvník se musí zamyslet, proč a jak fungují. A to je právě jedním z cílů této výstavy. Na modely, které prezentují zábavnou formou různé fyzikální jevy a zákony, se můžete přijít podívat do výstavní síně Staré radnice. Vítězslav Prokop, který v současné době pracuje jako učitel odborných předmětů elektro na střední škole strojírenské a elektrotechnické v Brně, začal modely původně vymýšlet a vyrábět jako názorné interaktivní pomůcky pro výuku svých žáků. Spoluautory jeho exponátů jsou Radomil Kostka, žák Vítězslava Prokopa, a také jeho syn Jan Prokop, který plnil v době výroby modelů funkci dětského konzultanta. V současné době má Vítězslav Prokop přes 50 originálních modelů, které již předvedl na 30 výstavách, a to nejen u nás, ale i v zahraničí. Pokud vás fyzika alespoň trochu baví, přijďte se podívat a sami si i vyzkoušet například výrobu elektřiny, magnetické kyvadlo, jezdítko, jeřáb, anebo si vystřelit z elektromagnetického děla. Výstava nazvaná Nebojte se fyziky potrvá ve výstavní síni Staré radnice také až do ledna příštího roku. Tak to už je z dnešního zpravodajství, milí diváci, opravdu vše. Za týden se budu u televizních obrazovek opět těšit na viděnou.